sbor z Ladné. Jméno říkají si Lanštorfčané a jméno sboru je totiž odvozeno od dávného názvu obce Lanštorf. V současné době má mužský sbor 15 členů a vedoucím je muzikant František Macinka. Jak jsem se dočetla v novinách, mužský sbor z Ladné má velice nabitý program. Jezdí na různá vystoupení, setkání sborů, předhodová zpívání, otevřené sklepy prej po celé republice. K největším úspěchům řadí soubor vydání 2 vlastních desek a také to, že si v minulosti mohli zaspívat na koncertě třeba s Hradišťanem anebo se skupinou Javory. A mají taky svého tiskového mluvčího a tím já mu předávám slovo. Děkuju. Dobré odpoledne vám všetkým dámám, pánům, všetkým mužákom, všetkým nastrojeným. A rád bych vám pověděl jednu věc. Že sem rádi jezdíme. Proč? Protože prušánečtí kamarádi, to jsou úžasní lidé. Oni nás sem pozvou, my jich pozveme k nám na předhodové zpívání, ale především ještě bych vám chtěl říct jednu věc. Přejeme mužskému sboru, mužáckému sboru z Prušánek k tému výročí, které mají hodně pohody, veselých pěsniček, aj takových těch trošku smutnějších, víte, jak to chodí, ale hlavně, aby zpívali, nech jim to zpívá, to jim přejeme Lanštorfčané z Ladné. A ještě bych vám chtěl říct, že my nespíváme jenom tady, ale my zpíváme pár kde. Třeba před týdnem jsme zpívali v Zaječí. Zpívali jsme v otevřených sklepách. A víte, ono projít od rána do večera 22 sklepů, v každém se chvíli zdržet, to není jenom o zpívání. To je i o tom, že se tam člověk aj napije. A vykládal jsem o tom kamarádovi Jarovi Čechovi, který tady sedí a on je povídá, že ty, Staňo, poslouchaj. A co ti tvoja řekne, když tak dojdeš a máš to? Já vám nic, co by říkala. Že fakt nic, já vám nic, někdy až 14 dní. A to čil si poslechněte nás, Lanštorfčanů. Jožka, že má jít. Kde si volá? Svůj styl, ne? Kde si volá? Andule, moja. Andule, moja. Andule. Tam nedá, Bešok. Hledá
vyčerpali vůbec. A není třeba naťukat jako nějakou chladná, nebo aha. Nebo to Dobré, no. Aha, aha. Pane Bohem, miluj starý, s Pánem Bohem poznajte. Ale jak to jede? Mamičku, nebudete vy na stroji, nebo vozík na vojnu jít. To robíte pravě. Po boku já budu nosit. No, byli. My jsme to byli aj na něco, keď sa něco stavialo, mája. Na hodí. Nebudete vy na stroji, Áno, nebo vozík na vojnu jít. Po boku já budu nosit. Měli toho učitela, víš? A on prostě na ten trval. No.